on samozřejmě ví, že moderovat takovou to prestižní soutěž není úplně lehké, ale máme tady další týmy, jsou to Podělousy a Živobce. Ano, už se nám blíží štafety do toho úseku, na který dobře vidíme. Vepředu jsou děvčata ve světle modrých dresech. No, ale ten nástup není velký, že obce. Zatím na druhém místě, první byli Podělousy, ale ten nástup není tak veliký a vidíte, že ještě nemají nic ztraceno, že obce, ještě by to mohli dotáhnout na to vedoucí místo. Tak ne, takže obce skončili druhé, ale já si myslím,